vítám vás z dalšího videa a dneska jsem tady, představ se. Ahoj, já jsem Homík. Jo, on tady právě žere, takže ho necháme bejt. Neměl jsem oběd. Měl už, no. A ne, jdu si. Ne. Mi nechutná. Tak a dneska si představíme Eevee. A jak už z mých, nebo z mého otevírání čestek už víte, že mám tenhle ten luxusní skin. Vlastně mám všechny skin. Krásný. A ještě jsem si tady dokoupil tady ten Merrymaker, to možná taky víte. Japan, tak luxusní. Jinak jako jsem tu Eevinu měl v tomhle, tak asi nevím. No, taková. A Division, prostě tak celou v tom fialovém, jenže samozřejmě tady je důležitý. Růžové, ne? No, takhle, no. Ještě mě by zajímalo tohle bude. Spíš takhle. O. Bude to Black Eyes? Jo. Jo, to je celkem taky pěkné, ne? Když více hodí, nejvíce hodí to zeleně. Tak jo, a my se přesuneme na shooting range, takže jdeme na to. Tak jo, jsme zpátky. To je bez toho nechtěla říct, já nechci. No teda tady můžete už vidět tu luxusní zbraň. Takhle, když se mi nazdí, tak dáleček. Akorát, já tam asi hodím normální skin, protože, že jo, jsme, že jo, tady tohle je skin, který je poupravený, třeba tady to zmražení, no, je poupravené. Já to všechno poupravím, takže já to střihnu a hned jsem zpátky. Tak jo, jsme zpátky, teď vám ukážeme to zmražení. Jo. Takže má trošku o hodně rozdílné to. A teď vlastně uvidíte to zmražení a pak si dám hodím normální. Vidíte, tak vlastně ice block, jo. Na to má ještě trošku poupravené. Tak jo, a teď si uvidíme zpátky. Vlastně, tam hodím zase ten stejný skin. Tak, jsme zpátky. A změnili jsme si zpátky na to, na tohle vánoční skin. Ano. No a tak teda vlastně, tak říkajte schopnosti všechno. No, takže kvečko je teleportace. Ne, nejdřív od začátku byste odstřelení. Takže, na normální levé tlačítko máte takovéhle dělačky, nebo střely prostě, střely, bereme to v normální. Strašně se na střely. Pak je pravé tlačítko, co je tady tohle zmražení. A pak je kvéčko, co je teleportace. A když máte kartu, Ondra má kartu, že se může vrátit, to se nemusím odkrcet. Takže dívejte třeba tak. Prostě uděláte bum, bum, a můžete to bum, bum, takže a F-ko je tady tohle, prostě, že ulítajte na tom poštěku. A teď, až se to načte, tak bude všichni zpítat. A uslyšíme Santu. Takové zvuky prostě. Já takže ticho teďka. Slyšíte tam ty rolničky, jo? Prostě to je jak kdyby přijížděl Santa na těch kouzelných Santa. Mně se líbí to přebíjení. To mohu zase slyšet. A ještě jak se rozmrazíte, tak můžete vlastně mohu naslovat ty nepřátelé, co tam vlastně s váma byli, u vás prostě když byli, vy je vlastně můžete takhle, víte, já jsem u něho, tak, a teď jsem uslounul. A já jsem si zapomněla poděkovat, že Ondra mi oznámil, no, tak jedno, můžeme. Že dostáváme peníze, tak vám moc děkujeme. A to jenom díky vám. A teďkom si teda ukážeme The Ultimate. Víte co? Ano, přesně. A teď podívejte, jak to má
úplně jiné rozlišení než normální lůčko. A ještě ten zvuk. A vlastně vy pošlete takovou tu válnici. Válnici, ano. A tím dáváte jenom 40 damage a zase zpomalujete. A zrušíte jim všechny schopnosti na F-ku, to jim no vlastně třeba Q-čko, no ano, na tečení prostě, jak třeba máte to F-ko tečení, třeba vy to nemůžete použít. A nebo Endrači, jak má ty svoje drahačky, no, jo. Tak on prostě nikdo nemůže použít. Takže nikdo to nemůže použít. A to by bylo z dnešního videa už všechno, já doufám, že vám líbilo, dejte like, odběr a komentář. Díky Homiku, že jste to byl se mnou. A máš zač. A uvidíme se u dalšího videa, takže čau.